Vítám vás na přednášce o aspektově orientovaném programování. Kdo ho zná, nezná? Nikdo nezná? Super. Já jsem do nedávna, není to tak dlouho, tak půl roku zpátky taky neznal. Už znám trošku. Já to budu tu přednášku někdy koncipovat tak, že nejdřív řeknu, jak jsem k tomu došel, pak ukážu, jak se to řeší v C#, že v tom programu. Ale nemusíte se bát, ty implementace existují i v ostatních programovacích jazycích, skoro ve všech, co jsem se díval takových těch náměrů. Já vlastně, jak jsem k tomu došel? Původně to začalo tak, že přecházeli jsme na .NET a začali jsme se snažit používat nějaké principy, třeba princip SOLID, nebo pět principů SOLID, které by měly dokázat nebo pomoci udělat programátorovi, vývojářovi lepší aplikaci. Jsou nějaké principy, nechci je procházet, každý by stál určitě na samostatnou přednášku. Jde o to, že vlastně, když programujete objektově, tak jsou tam nějaké problémy a tyhle ty principy, když se do určité míry dodržují, tak umožňují, aby ten program měl nějakou strukturu, dobře se s ním pracovalo, dobře se testoval. Jsou tady jenom takhle uvedené, já ani nebudu číst. Je to spíš o tom, jak kdyby jak já jsem došel k tomu aspektově orientovanému programování. Začali jsme používat některé z těchto principů, více či méně se nám to dařilo. Dál jsme začali používat nějaké způsob vývoje, kdy se nejdřív píše test, potom se kdyby dělá kód, ten výkonný, takže test drive development, a používali jsme IOC kontejnery, což je version of control. Tím dokážeme udělat nějakou aplikaci, která je docela robustní, dobře se testuje, dá se v ní relativně dobře vyznat, a pokud programátoři, kteří na tom pracují, jsou dostatečně jak kdyby schopní, tak to pochopí i druhý programátor a není třeba k tomu dosáhnout dlouhá dokumentace. To vlastně ty principy k tomu slouží. Teď ukážu drobné demo, protože i když použijete tyhle ty principy, tak dojdete do určité situace, kdy oni neřeší jeden problém. Jo? Když budu mít jednoduchou metodu, která bude mít tady pět nějakých nebo šest stupních nějakých objektů a chci tam napsat nějaký kód, tak bude vypadat takhle jednoduše. Že? To je v pohodě, to jako nic s tím není složité. Horší je, když budu chtít, abych zjistil, jestli ty objekty třeba nedávají prázdné, aby nevstupovaly nulové hodnoty. Už musím udělat nějaký kód, může se to zapsat různým způsobem, který mě otestuje a vyhodí třeba výjimku, když ten objekt je unlabel. Jo, to teď nevím, kde mám míčičku? Jo, tady. To znamená, pro každý ten z těch objektů mám nějaký kus kódu. Ono se to dá samozřejmě zjednodušit, ale ve výsledku buď to bude pět řádků, nebo tady víc řádků kódu, který tam vzniká. A pořád mám tady to něco dělej. Jo, míčička. Nefunguje, pravda. Funguje pravý. To se probudí, pravý. Jo, se probudila. A tady ten výkonný kód, vlastně pořád jsem ještě nezapsal ani řádek kódu a přitom už tady mám spoustu jakéhosi balastu v uvozovkách, který sice by tam měl být, protože jsem ho tam požadoval, ale pořád vlastně mě to jenom skrývá tu vlastní logiku, která tam bude. Přidám si k tomu třeba logování. Mám nějakou složitější funkci, která bude i výkonnostně třeba náročná a chci zalogovat, kdy pomocí nějakého logovacího mechanismu, který můžete mít. V C# se třeba používají Log4Net nebo jiné knihovny, které umožní třeba, že si můžu zalogovat, vstoupil jsem do metody, vznikne tady někde výjimka, zaloguju si tu výjimku, zaloguju si, kdy jsem vystoupil z metody, jak dlouho to třeba trvalo. Samozřejmě toto jsou třeba informace, které se standardně nezapisují, to by zpomalovalo výkon té aplikace, ale třeba dojde k nějaké chybě, u zákazníka nejde replikovat, tak chyba, každá informace, která umožní jak kdyby detekovat tu chybu, je důležitá. A pořád tady mám ještě to něco dělej a vlastně zase jsem nenapsal ani kousek kódu, aniž bych, a pořád, už tady mám program docela velký, už to je docela na velký kus obrazovky. A když budu psát druhou metodu a budu chtít zase ošetřit vstupy a udělat nějaké logování, de facto je to úplně stejná metoda, bude mít třeba jinak nazvané ty argumenty té metody, ale prostě je to jiná, musím to napsat znovu. Když to vrátím zpátky, tak to vypadají ty metody úplně stejně. Najděte jeden rozdíl, že? Jeden rozdíl je v tom, že tady je třeba o jeden argument mín. Ale tenhle ten kód se neustále opakuje. Tohle se opakuje, tohle se opakuje. No, teď to musím zase někde jinde.
Tak. Jsem líný programátor, nechci to opakovat. Ten kód, co jsme viděli, jako vede k tomu, že píšu něco, co píšu opakovaně a pořád do kolečka a nechci to dělat. Jo? Každé opakování, které musím dělat, mě vede k tomu, že něco je špatně, něco prostě zapomene se na to, nebo něco dalšího se s tím kódem stane. Prostě jednodušší je, abych to nemusel opakovat. Teď hledal jsem způsob, jak zajistit to, abych se nemusel opakovat. A teď se dostaneme teprve k tomu, co je to vlastně to aspektově orientované programování. Je to v uvozovkách ten způsob, jak neopakovat ten kód, který jsme viděli na začátku, nebo v tom demo jednoduchém. Ten koncept vychází, nebo původcem toho konceptu, jak jsem si našel na Wikipedii, je nějaký Gregor Vitales, ani nevím, jak se to čte. Charles možná, který vlastně tenhle princip začal používat v Javě a vlastně v Javě se ta knihovna, která to podporuje, jmenuje AspectJ. Vlastně to aspektově orientované programování je jenom nástavba objektového programování, to znamená, je to něco, co přidává nějakou funkcionalitu. Samozřejmě může se to použít, nemusí se to použít, není to vždycky vhodné úplně, ale jsou prostě různé části aplikace, kde je vhodné to použít. Je to vlastně to, že jak je to napsáno, že soustředí některé části stále se opakujícího kódu do takzvaných aspektů. To je vlastně ty kusy kódu, které jsme tam viděli, je prostě něco, co je strašně podobné v každé metodě, ale pokaždé by se to tam mělo zapsat znovu. A já si můžu nadefinovat jakýsi aspekt, který mě tohleto zajistí. Implementace pro různé jazyky je to tak, že vlastně, když jsem se díval, tak v Javě je ten aspekt J a další samozřejmě knihovny, které lze použít. V C-Sharpu já jsem zkoušel PostSharp anebo Fody. Jsou nějaké implementace? Máme na tebe počkat? Já dělám, tak přijám. V PHP existují implementace, v Pythonu, tady pro kluky jsem si našel, že existuje taky implementace nějaká. Upřímně moc jsem ji nerozuměl, já jsem neznám Python, ale prostě je možné to použít v těchto programovacích jazycích. Jsou tam nějaké, řekněme, základní pojmy, které to aspektově orientované programování zavádí. Já to jenom tak stručně přejdu, no spíš ani nejde o ty pojmy, jak o to, jak se to pak vlastně používá, ale prostě je tam kdyby nějaký joint point, místo, kde je možné vložit další logiku pomocí toho aspektově orientovaného programování. Je tam nějaký device, jak se to přesně čte, kde vlastně se nějak kdyby definuje ten kód, který má být spuštěn v tom joint pointu. Je tam nějaký soubor joint pointu, co je pointka. Je tam aspekt, což je celá ta logika, která se vkládá do té aplikace. A potom je tam něco, co čemu říkají weaving. No, prostě je to proces, který vkládá ty aspekty. To vkládání těch aspektů může být kdyby při kompilaci, to znamená v okamžiku, kdy se kompiluje třeba projekt C#, tak se to tam vkládá, anebo může být dynamické, to znamená, až za běhu programu se tam ty aspekty dodávají. S tím, že ten proces vkládání aspektů definuje, kde se ty aspekty mají vlastně dostat, nebo kde se budou používat. A pak je tam target, což je objekt, který bude ovlivněn tím aspektem. Ještě když jsem u té teorie, tak vlastně je to rozdělené na dva typy. To jsou statické a dynamické. Statické jsou právě ty, které se vkládají při buildu aplikace, které mají minimální vliv na výkon toho programu následného, protože ono vlastně se to přidá do výsledného zdrojáku a prostě zkompiluje se to a vypadne z toho nějaká knihovna. A nebo jsou ty dynamické, ty už samozřejmě jsou trošku náročnější, protože ty se v runtimeu připojují a nějakým způsobem přidávají nějaké věci do toho kódu. Když tady se můžeme právě podívat, o čem jsem mluvil, že vlastně to statické versus dynamické AOP, nebo aspektově orientované programování, jsou i hybridy samozřejmě mezi tím, a že vlastně ty, co jsou statické, jsou vlastně, jak je to tam napsáno, robustnější model, statické, nejsou tak invazivní, prostě tam na druhé straně jsou zase dynamické, invazivní, ale prostě i obě ty varianty se používají v různých situacích. Jo, ty ukázky, myslím, že ty knihovny ty jsou pro .NET, takže nevím, jaké jsou alternativy v těch ostatních jazycích, to jsem nehledal.
jak vlastně ty aspekty, jak vlastně vytvořit ty aspekty. Důležité je si uvědomit, že prostě jsou nějaké části kódu, které se linou napříč systémem. Tady je to trošku naznačené na tom obrázku, že vlastně mám nějakou business logiku, mám nějakou prezentační logiku, ale logování chci napříč celou aplikací zajistit. Jo? Nebo nějaké chytání chyb. Prostě to je univerzální napříč aplikací, jestli se jedná o business vrstvu nebo prezentační vrstvu. Tady je to nějaký obrázek, který jsem našel, se mi docela líbil, který vlastně ukazuje to, v čem je to vlastně jiné. Prostě je to něco, co ukazuje to, že vlastně ty aspekty jsou jak kdyby nezávislé na té konkrétní vrstvě, které jsou používané ve většině případů. Samozřejmě některé ty aspekty můžete si udělat takové, že jsou závislejší, některé méně. Třeba to logování je obecně nezávislé. Pokud bychom měli aspekt, který řeší třeba transakční logiku v databázi, tak ten bude závislejší na nějakých těch transakčních databázových operacích, takže ten bude třeba víc té business vrstvě. A samozřejmě pak je nutné zajistit nebo si říct, kam ten aspekt se bude vkládat. V C-Sharpu, jak jsem říkal, je knihoven je teda spousta. Já jsem testoval nebo zkoušel jsem dvě. Jedna se jmenuje PostSharp, ten je zdarma. Má i jakby komerční variantu, ta zdarma je nějak omezená. Potom existuje knihovna Fory. To je úplně open source, pokud mám pocit, že tady, když se podíváme na tom GitHubu, tak tady prostě je ta knihovna celá dostupná, včetně zdrojáků. Jak takový aspekt může vypadat? Tady tohle je ukázka v C-Sharpu, de facto je to zase nějaká třída, která se jmenuje Timing Aspect, je odděděná, teď toto je ukázka s tím PostSharpem, a vlastně tam, kde kdyby tenhle ten aspekt je nadefinován, tak vlastně přístupu do té metody udělá tady nějaké inicializaci nějakého časovače. A v okamžiku opuštění té metody, které je přiřazen ten aspekt, tak si tady vypíše do konzoly, jak dlouho trvalo to. Je to ukázka, která je tady z toho kode projektu. Já jsem některé ty aspekty si zkusil napsat, ale většinou je to tak, že v těch knihovnách už jsou předpřipravené aspekty. Ve všech těch implementacích většinou ty základní problémy už jsou nějakým způsobem řešeny. To znamená, že nemusíme vymýšlet pořád dokolečka způsob logování, ale spíš si zvolíme, který z těch aspektů chceme použít. Nevím, jak znáte Visual Studio, tak Visual Studio má něco jako balíčkovací systém Nugety. Co to jmenuje? Nebo Nugety? Asi takhle. A tam je vlastně možné si nainstalovat ten PostSharp a pak je tam spousta těch aspektů, které se dají doinstalovat do toho projektu a použít jenom ty cykly, které potřebujeme. Tak, se vrátíme tady. Tak, toto je vlastně ten kód, který jsme viděli předtím, kdy se žádný aspekt tam nepoužívá. To znamená, je tam nějaký časováč, je tam nějaké ošetření vstupů, je tam nějaké logování, jak dlouho to trvalo. A teďka vlastně ukážu si, jak to vypadá potom, když se to použijí ty aspekty. Vlastně ty aspekty v C-Sharpu se používá něco, čemu se říká atributy, to znamená tou metodou, na kterou se mají ty aspekty aplikovat, se výčtem dají všechny ty atributy, řekněme tady nějaký logovací aspekt, který bude kontrolovat ty nul hodnoty, že tam nevstupují, a ještě nějaký aspekt, který bude třeba v případě výjimky logovat, co se tam vlastně událo. A vlastně tohleto je výsledek toho vlastně aspektového programování. To znamená, já de facto potřebuji jenom vědět, že mám nějaké nadefinované aspekty, ty aspekty řeknu, na co se mají aplikovat, a pak už se opravdu starám jenom o ten výkonný kód. To znamená, rozdíl je teda ušetření velkého počtu řádků, které by se museli duplikovat. Tak můžeš tam ukázat ještě jednou, jak jste měl definované ty aspekty, ještě možná zpátky ještě posledku. Tady, no. A se dá nějak říct, tam je napsané on entry, on exit, jako já jsem nechápal, jak je... Jo, tam, to je vstup do metody, výstup z metody, pak je tam on exception, jo. Chyba v metodě. Jo. A samozřejmě toto je jenom jeden ukázkový aspekt. Ono těch předků je tady, má počát víc,
že je možné to i pro další a další jakoby části kruhu využít. Já jsem tady jenom to spíš, já jsem ani nechtěl ukazovat všechny varianty, protože opravdu, to bychom tu byli asi do rána, ale spíš jenom ideově ukázat, jak to funguje. Je totiž jenom uniklo, že ty jsi tam měl vlastně před tou metodou jenom vyjmenované, že prostě použiješ ty aspekty nějaké vyjmenované, a nedocvaklo v té chvíli, jak to pozná, že něco se má pustit jako na vstupu, něco přijímce a tak, ale to je dané těma... Ano, a tady těchhle těm, jakdyby... předků nebo od entry, on je několik, takže on si tam můžeš vybrat, které chceš konkrétně. A tohle to definuješ na nějaké třídě, ze které potom... Já vlastně v kódu, tohle to je normálně třída, kterou nikde nadefinuju a potom ji jenom používám. A používám ji tím, že tam zadám vlastně tady tenhle ten... A musí ta metoda, kterou máš tam na ty dvě obrazovky dál, tak tam musí být potomkem téhleté třídy, aby znala ty aspekty. Toto stačí, když se tam udá. A tohle máš nějakou metodu, tu business operation máš nějakou metodu? To je metoda, ano. A ta je definovaná na nějaké třídě? A nemusí být potomkem ničeho. Nemusí být potomkem ničeho. Ty aspekty platí globálně? Ano, to je tak, že vlastně ta knihovna, ten postřád, on projede tu třídu a zjistí, jestli tam jsou někde aplikované tyhle ty třeba atributy a použije na to, jak kdyby ten konkrétní atribut, který ona má nějak zaregistrovaný. Samozřejmě, teď tohle je ukázka, kdy to je nad konkrétní metodou, ale ty atributy lze aplikovat do netu přímo na celou třídu, na celý namespace, což je nějaký blok, řekněme, který združuje nějakou funkcionalitu, nebo na celý projekt. To znamená, celému projektu můžu říct, že třeba všechny metody v tomhle projektu, ať ode dne dneška logujou. To znamená, Je to perfektní v tom, že prostě já nemusím přemýšlet nad tím ježkovi oči. Jo. Teď tam mám nějakou chybu, kde to zaloguju, v které metodě, prostě řeknu všechno loguji. Čili, jestli to chápu, protože to je ten zápis, tím log aspekt, ty řekneš, použij tam aspekt, použij aspekt pro logování, ale jak ten aspekt víc, co všechno má logovat? Tomu řeknete, ty vlastně v tom konkrétním aspektu. Rysuje nám tady nějak univerzálně, ne? Že loguji nějaké univerzálně, on tady, když se podíváme tady třeba na ten kód, tak on má tady nějaké argumenty a v těch argumentech je třeba všechno, co vstupuje do dané metody, všechny argumenty a můžeš si to rozpadnout, vypsat. Můžeš si vypsat hodnoty, které tam vstupují, všechno, co chceš. Ty vlastně tady máš, teď vlastně v tom vstupu máš všechno, všechno tady schované a ty si můžeš vypisovat, jaké chceš věci. Jasně, to jsou vstupní parametry té metody, jo? Třeba má to tam další ještě. Styl, když tu mání té metody něčím okolo. Jak to řeší nějaké ostatní jazyky, co nemají atributy, jak to řeší nějakou způsobem? Já jsem to nekoumal, ale... je to třeba v Pythonu, jo? Takže to je pro mě už Google. Už Google. Python máš dekorátory. Dekorátory, no, já si právě musím to proč přesně. Stejně taky dekorátory. Jako C#, třeba ten PostShark, ten to dělá pomocí těchto atributů. Tak to je návrhový vzor zatím, ne dekorátory. Takhle, no. Pythonu se to přímo jmenuje dekorátory, no. Takže vlastně výsledkem toho je, že vlastně se ti zjednoduší kód, nemusíš opakovat ten kód do kolečka. Samozřejmě má to i jednu nevýhodu zásadní, protože když to debuguješ nebo uděláš nějakou chybu, tak samozřejmě tady v těch atributech je ta logika skryta. Pokud používáš ten postchart, tak můžeš si normálně zastavit v tom vnitřním kódu, ono to funguje. Pokud je toto dynamické, tak už to bude složitější, jako zjistit, kde přesně je ten kód. Zastavíš v té třídě, jak jste měl. Ano, přesně tak. V tom aspektu můžeš se dívat, co tam jde za vstupní hodnoty, můžeš si to všechno. Jako když jsem zkoušel, tak ten postchart fakt je jako perfektní knihovnička pro C#, která umí tady tyhle věci. A v té základní verzi zatím mě dostačovala. Já to mám zatím na takovém testovacím projektu a jako jsem s tím velice spokojený, protože ušetřilo to spoustu mě jakýby kódu, který bych musel psát, nebo který dřív, pokud jsem tohle nepoužíval, jsem musel psát. Vlastně tady dál mám i jakýby způsob, nebo řekněme doporučené věci, které se obvykle používají, když jsem se díval na všechny možné demo. Samozřejmě první je logování, prostě logování napříč systémem, zjednoduší se to. Pak to Notify Property Change, to je věc, která se využívá ve WPF nebo Silveridu, kdy vlastně je nutné implementovat nějaké rozhraní. Prostě pomocí tohohle aspektového programování, řekněme, se dá říct v téhle konkrétní třídě, udělej prostě všechno to, co potřebuješ, obal to a nemusím to psát ručně nebo dědit to od něčeho. Je to jeden způsob. Nebo se tam dá využít virtualizace, my třeba používáme nhibernate, což je nějaký objektově relační mapper,
a ten vyžaduje, že každá property musí být typu virtuál, což je si žádný, aby tam ten Hibernate prostě zapisoval nebo si dělal si s tou property něco, co potřebuje. To umožňuje to, že uděláš no, jako nad tím proxy, jo? No právě, no. A když nemáš virtualizované, tak to nemůžeš, jak když tu property nebo ani tu metodu jakoby přepsat. Přesně, no. Ale problém je v tom, že já jako hlava zapomnětlivá to obvykle někde zapomenu napsat a ten Hibernate je takový kamarád, že on to poví, až když se spustí aplikace, do té doby to jako nemá problém, že? No, což obvykle znamená, že až když to spustím, nebo nedej bože, až to nasadím někam, což je dost nepříjemné teda, samozřejmě ne, většinou se to chytne dřív nějakým testem, ale jako už musím pustit, musím tam udělat ten krok navíc. Já ještě tady ukážu, tady jsem někde čerpal zdroje, takže pak bude jakoby ve výsledku někde dostupné, nebo můžete si to proklikat, až to Michal někde vystaví, informace k tomu. A teď na závěr bych spíš vyvolal diskuzi, protože já jsem si říkal celé tohleto, bych rád směřoval k tomu, aby jsme se pobavili, jestli vidíte výhodu takovéhohle přístupu ve svých jazycích, případně, jestli to někdo používá, třeba tam, dobré. Jo, on přišel pozdě, my jsme mu vlastně neřekli, co vlastně šlo. Jako já jsem byl v podstatě v tom, a ve Zlíně byl autor postčárku na tom přednášku. No, tak ten to měl udělat. Byl nejblíž. No, jako to je hlavně na 12 let žije v Čechách, jo, myslím, takže... A to dobré, jako to byl borec, co už je hodina programoval, jako, takže on už to měl vyloženě v genech. Jako. Jako ten poslední čár je fakt pěkná knihovna, dobře se s tím dělá, jako říkám, ještě existuje ta knihovna v hodu, nebo... Ale hlavně pro ty více velké aplikace. No, jakoby, tak on to používá hlavně pro to, aby zajistil vlastně, že ty více vláknové aplikace budou korektní, ano, nějaký ten aktor modelovat takové věci. Když jsme se bavili o těch aspektech, tak třeba tady je jako seznam aspektů, které podporuje ta knihovna Fory, které už jsou nachystané, jo? Tak to je tady dvě stránky nějakých prostě aspektů, které už... To jsou jako Šarkovské nějaké věci. Jo. To jsou něco, co bych mohl použít a i kdyby už někdo předchystal, jak kdyby ten aspekt a už se to dá jenom použít jednoduše. Takže on ten princip je docela pěkný. Mně se to líbilo hlavně, že to ušetří hodně psání kódu, který je takový opakující se a nudný, mně přijde. Protože ve většině případů chci psát jenom tu logiku a nechci to někdy furt obalovat nějakým. Ten aspekt ti tam jako přidá, to jednoznačně jako co to dělá, že tam prostě přidáš, máš to v tom názvu skrytý, nebo jakože ty vyjadřuje, co se tam děje, a musíš uštít kód té metody nebo tak prostě, že tam je nějaké to logování na začátku, na konci, jo. Vlast, ale přímo z toho aspektu jako poznáš, co vlastně se tam děje jako navíc a neruší tě to v tom. Já když jsem si to zkoušel, mě to hodně zpřehlednilo ten kód, který jsem původně měl jak kdyby bez toho napsaný, potom když jsem to tam zapl, tak prostě jsem odmazal mraky kódu, nebo ani ne kódu, spíš jak takové balastu, já tomu spíš bych řekl, protože to nebylo žádný výkonný kód, to bylo prostě jenom nějaké ošetření vstupu, nějaké výjimky, nějaké zalogování dopředu, dozadu nebo něco. Že... A tako, jak jsi na to jako došel? Víš, jak jo, Google je vždycky těžké skládat ten termín, jako mě by nenapadlo jako si skládat jako tady ten výraz jako na hádat. Mně to nenapadlo, mně to došlo tak, že já jsem prostě, jak jsem to tam ukazoval na začátku, jsme používali ty solid principy a tohleto, a prostě mi tam najednou vyplynulo, že pořád opakujem jakýsi kód. Okay. Tak jsem hledal nějaký způsob, jak ten kód neopakovat, protože jak jsem psal, jsem docela líný programátor, když se něco opakuje víckrát jak jednou, tak už mě to začíná štvát. A hledal jsem něco podobného a narazil jsem na web Tomáše Augustina a Augie.cz, nebo nějak, já to tam mám někde v odkazech, kde jsem se vlastně o tom, můžeme to zvýšit, když se to odkazá, tak se otevřel blbě, a to vrátím zpátky. Co to bylo? Jo, projektový blok. Tady si dotkl. Tady jsem vyplal. Tak počkám. Jsem se lekl. Já to posunul. Možná si to vyplal i tobě, zajímavé vlastně. Ne, to říká. To funguje. Jo, ale on se vyplal, tady, když tady je spínač na zásuvce na prodlužce, ono to zajelo tady po stůlu. Chvilku počkáme, necháme chvilku vycházet z toho. Projektový.
Takže vlastně jako došlo to tak, že já jsem hledal nějaké informace, našel jsem prostě web, který to tak jako trochu popisoval, načiž jsem si to začal zkoušet. Je pravda, že těch informací třeba k tomuhle jsem nějak moc ze stran našel, hodně mě i pak, až jsem našel knihovnu Pod čar, tak tam toho mají hodně moc popsaného. A prostě začal jsem to používat a jako zatím s tím mám jenom nějaké pozitivní zkušenosti, nemám moc negativních. Protože, jak kdyby říkám, ten postchart, ten je dobrý, že se to vlastně dělá při buildu té aplikace, takže ten výsledný kód už to obsahuje. A děláš to tak, že to nasazuješ třeba, jak jsi říkal, takovou nevím přesně ty termíny, ale děláš to na úrovni metal, tříd nebo celého toho namespaceu, nebo jak jsem přesně mohl. Já jsem to zkoušel tak, že vlastně některé ty věci mám, jako ono si tam můžeš definovat, jak to chceš, takže třeba protože používám ten Nhibernate, tak třeba tam tu virtualizaci, tu mám použito prostě na celé na celém projektu, protože v něm mám jenom tyhle ty věci, ale třeba tu validaci, to logování, to jsem si zapínal jenom na konkrétní třídy, které byly zajímavé. Ale jako na celou třídu nebo celý projekt, prostě by stál atribut, nevím, freezable a hotovo. A všechny metody, všechny by nejenom freezable a všechno. Jako je to pěkné, jako zjednoduší to. Samozřejmě není to univerzální kladivo na všechno, že? Jak všechno. Musí se to s mírou a jenom tam, kde to opravdu má smysl. Což někdy je problém právě největší, rozhodnout, kde opravdu je to dobré ještě použít a kde ne. Ale je to jako jeden z principů, který mě zaujal. Tak jsem si říkal, když Michal hledal někoho o něčem popovídat, tak že by to mohlo. Tady ten web, který jsem vlastně, jo, zmínil tady, Longyho web. Tady jsem našel, je to z roku 2008, já jsem to našel teda dost později. ale je to vlastně podobná ta ukázka, já jsem z toho trochu čerpal, když jsem vám to chtěl ukázat. I když ono tam moc toho nejde, jak vymyslet jiného, jo? Jako ten princip je dost obecný a ono ve všech těch ukázkách se vydělá to částečně tak, jak je to tady. Ještě když ukážu třeba ten postchart, tak tady vlastně jsou ukázané ty jednotlivé rozdíly, kolik když ne, kolik když použiješ postchart kódu, jo. Samozřejmě mi to trošku natahuje, aby to bylo vidět krásně, jak je to ještě roztáhlejší. Já čistě prakticky, jako ošetření vstupu chápu, ošetření nějaké, jakože obalíš do try bloku, jako kód té funkce, to chápu, logování to chápu. Je tam ještě nějaké, jako takový typický nějaký use case, jakože... Tak třeba... Já myslím, že ten mluv, jakože to začíná být opravdu zajímavá, když potřebuješ jít s těma více vláknama, jakože tam můžeš vynutit nějaké přesnější, aby to fungovalo, jako, že zatím máš vždycky nějakou logiku, že si, já nevím, ty vzory jsou ten aktor model a potom jsou ještě nějaké jakoby další, ale že si jakoby vždycky, abyste jakoby, to, kde už jde to těžko, jakoby takový jednoduchý kód to oddebaguješ lehce, ale tam je jakoby už ty do toho začínáš. Abys měl nějakou exkluzivitu třeba při přichodu a tak, jako no, že si to řešíš. Takové, myslím, že tam, kde se to jako blbě, kde vlastně chceš, aby udělal on za tebe všechny ty kontroly ještě předtím, než to jako to. Jo. Tam se mi to zdálo nejpůžitější. Jako hodně to pomůže právě, že se ti zmenší ten kód, jo? Že prostě nepíšeš tolik, že opravdu je to čitelnější. To je to sice takové jako, je to spíš programátorské, protože nikdo jiný to nepozná, ale líp se v tom dá vyznat třeba v tom kódu, pro mě teda osobně. Protože nemusím tam mít spoustu toho balastu. Tady třeba je ukázka nějakých těch kontraktů, kdy přímo jak u těch vstupů si říká, že je pozitiv, jakože má být větší jak nula. Prostě už si to nějak udělal, že kdyby uvozovká nějakou stupní validaci na tom. Já jsem udělal ještě docela zajímavou přednášku, která byla trochu proti tomu. No. A v podstatě tam byl jako příklad docela pěkný, když tam měl jeden příklad, že tam u toho měl tak 3-4 atributy. Jo? No. A ten týpek říkal, že jakoby to hlavní, co chceš mít v tom kódu, je jednoduchost a jakoby a simplicita. A jakmile už máš takhle jakoby třídu odeklarovanou 5 atributy, tak jako když k tomu přijde nějaký junior, který ty atributy nikdy neviděl, tak teďka si říká, tyhle, jako co se stane. A ty nevíš, jako jestli to logování se ti zavolá dřív, nebo se ti zavolá jako až později. A je to takové, jakoby, když zase na druhou stranu do toho kódu přidáváš jako nějakou magii, kterou musíš mít člověka, jako, který už je jako, už s tím trochu, musí o tom něco vědět, aby to bylo schopen číst, debugovat a něco s tím dělat. Jo? Takže... Jo, já jsem říkal, že vlastně není to univerzální kladivo, je to spíš jako jeden ze způsobů, a že opravdu jako nejhlavní nevýhoda, co jsem taky o tom četl, je vlastně to skrytí té logiky někam jinam. Ale jako
řekl bych, že třeba pro takové některé ty použití to logování, nebo se dá udělat atribut, který zloučí něco, aby to bylo jeden, že tady jsem to měl jako spálně rozpadlé na několik, aby bylo vidět, že to tam jde poskládat. Ale ve výsledku, já, když jsem si to zkoušel, tak já jsem skončil většinou na jednom maximálně dvou atributech na něčem. Ale to vlastně nechceš, protože tím zase jakoby, to, tím jsi to scale, víš, jako, já že, to, jako že to máš sice kratší, ale jako... Ne, myslel jsem tím, že to... třeba tam byl atribut, který logoval, kdy vstup, výstup jako do metody, jak dlouho trvá, ještě tam byl atribut, který logoval, jak kdyby tu chybu, která tam vznikla, to se všechno dá jak kdyby zapsat do jednoho, jak kdyby atributu, že nemusí se to rozpadnout, to ten posčát to umožňuje třeba, tak jsem to myslel spíš. Jo, že, jako, že může jak kdyby tu logiku jak kdyby udělat jeden, který bude prostě řešit tvůj problém, a ten, ale samozřejmě znamená to, že ti programátoři musí vědět, že něco takového existuje vůbec. A to takové jako, to se nekonfliktní, myslím, že když si tam přidáš nějaký aparát, který ti jako navíc loguje, nebo ti tam dělá nějaké takovéhle věci, to je v pohodě, jako případně nějakého ošetření vstupu, tak někdy ti ten nul nevadí, že? Nebo někdy to, tam se to možná komplikuje, jako že ošetření vstupu si dovedu představit, že prostě, když ten člověk jako neví, co se tam přesně pod kapotou děje, přijde k tomu jako nový, tak ani kde mu to jako ta metoda skončí v nějakém divném bodě, tak to může být problém, ale věci jako logování a zalogování, když v tryblocku něco jako vyhodí nějakou výjimku, to mně přijde jako, že to je jako pěkné, tam jako ani nepotřebuješ, aby ten člověk něco viděl, to je jenom prostě nějaký aparát bokem, který potom umožňuje zpětně dohledat, co se stalo. Jako to... Že pořád třeba nechápu, jak tento logování teda může fungovat, jako v jakém momentě on co loguje, jak on ví, co kdeš, co kde chceš. To byly ty metody, on entry, on exit, ne? Ty to máš prostě několik těch možností třeba. V tom počátku, když máš to, že to tu je. Já jsem se díval, no nevím, jestli Zdeněk přímo odpoví na tohle, ale jsem rychle jenom jak Zdeněk, teda Radek mluvil, tak jsem napsal aspect oriented programmation a Python, mě zajímalo, jak to řeší tam. A v Pythonu jsou dekorátory. V Pythonu máš jakože definovanou funkci nebo nějakou metodu, a pak nějakým zápisem můžeš říct, že tahle ta funkce je odekorovaná. A v praxi to neznamená nic jiného, než že předtím, než ona se zavolá, tak ten kód ti první vleze do dekorátoru, do toho názvu, prostě, který tam uvedeš tím zápisem, první vleze do tvého jako odekorovaného nějakého zápisu, tam můžeš třeba logovat nebo něco udělat, pak vleze do nic té funkce, ty nevíš, co se vevnitř je, to je black box prostě. A jak to skončí, tak zase se to vleze zpátky do toho tvého kódu, který použíš jako dekorátor, a zase můžeš něco udělat. A to je trochu podobné, to je jak úplně měl... stejné, jako no, v podstatě, jako tady to udělá se tebe jako kompilátor. No jako, že... ale v podstatě máš jakože funkci nebo tu metodu jako černou skřínku, do které ty dovnitř nelezeš. Ale můžeš těsně předtím, než se zavolá něco provést, a těsně potom, co skončí něco provést. A to tam myslím, že měl v těch ukázkách, že tam třeba loboval ten čas. Třeba používáme, že máš internetovou stránku, která třeba máš jako nějakou funkci prostě. Dostane nějaký request objekt, kde jsou informace o prohlížeči a uživateli a tak, prostě cookies. A to dostane a na konci vrátí HTML kód, co jde do prohlížeče. A ty třeba chceš řešit to, že chceš, aby ta stránka byla jenom pro přihlášený uživatele, tak na začátku se podíváš do toho objektu, jestli je tam přihlášený uživatel, pokud není, tak to redirektneš, nebo prostě a vůbec nespustíš ten kód. Tak. Ale to bys prostě... Máš těch stránek, co jako těch funkcí, co dělají ty tyhle stránky hromadu, tak abys to v každém napsal jeden kousek kódu, tak použiješ dekorátor, který vlastně předtím, než to jako spustí, tak se podívá, jestli ten uživatel je přihlášený. Když není, tak místo toho, aby generoval HTML, tak udělá to přesměrování. Jsi takhle jednoduše prostě dekoruješ ty funkce, co dělají ty stránky, a vidíš tam prostě nějaký jako dekorátor, třeba login required, co ti jednoznačně řekne, jo, když chce někdo tohle vidět, tak musí být zalogovaný a máš to prostě tak jako, že potom v tom kódu tohleto generování té stránky nemáš ten balast toho ověření toho uživatele. Jako v tom pandním světě to není fakt nic jiného, než nějaká funkce, která je zavolána těsně předtím, než zavoláš tu metodu nebo funkci, kterou ty chceš volat. Ty chceš volat, já nevím, nakresli slunce. A když to odekoruješ jako nějakou svou funkci, tak ona je nejdřív zavolaná, dostane všechny parametry, co posíláš do toho slunce, může něco udělat. A může úplně jako odmítnout spustit ten kód, který je odekodovaný, ona tím může třeba přesměrovat nebo udělat nějaké tohle, ale klasicky udělá něco, pak pustí ten kód dovnitř té odekodované funkce a jak to skončí, jak se zase chytne ona, zase může udělat nějaký proces a teprve pak se to vrátí. Je to jenom nějaký wrapper okolo kódu, který ty chceš spouštět. Ale takový transparentní, že prostě neuvádíš jméno nějakého wrapperu nebo toho dekorátoru. Ty voláš vždycky tu funkci, kterou ty chceš. Ale okolo ní je nějaký obal, který se v určitou chvíli před vstupem a po ukončení funkce může jako
provést nějakou funkcionalitu. Měl výsledku, to používáte. Jako mě jde právě spíš o to, že dejme tomu, jak jste měl tu metodu někde, jo, která dal tam prostě 4 vstupní parametry nebo 4 vstupní nějaké objekty, cokoliv, jo, tak co to, jako dokáže to třeba logovat i do hloubky nějak, jako, do těch objektů, nebo prostě jenom prostě řekne, ten pole objektů, ne? Ale máš dostupné všechny, tam napíšeš, že to tam máš. Jestli se zeptáš toho vstupního parametru, jestli je tam user, a v případě, že tam ten user je, tak jako zahubuješ jeho jméno. Jako je, ty si můžeš vytvořit sám vlastní ten aspekt, podle toho, co budeš ty chtít. Přesně tak, to je právě to kouzlo, že ty si můžeš rozhodnout, co si tam všechno nafláháš. A dovnitř si to udělat jednoduše nebo způsobí. Dovnitř se ale nedostane, prostě to se na začátku, to se na konci, ale uprostřed se nedostane, jako by zaloboval nějaké, prostě ten blackboxu neuděláš už nic. Musíš udělat další metodu, která tam bude mít zase začátek a konec, a tam to můžeš udělat. A nebo můžete udělat jako tam dát tryhlou, že třeba, když je to může padnout, tak tím to obaří prostě do tryhlouku, zavoláš to, když to padne, tak prostě si nějak zachováš. Víš, jako že si nejsi, že to projde, takže to můžeš takhle třeba ošetřit. No reálně asi nic jiného nejde vymyslet, ne? Entry, exit a nějaký exception. Tam ještě exception s akcí a ještě něco, když to proběhne v pořádku. No. Ještě tam asi je několik, ale říkám, já jsem použil jenom ty základní a mě to bohatě stačilo, protože já jsem nechtěl zase, jak říkal Petr, prostě nějak úplně to přehnat. Protože ono to, ze začátku to vypadá strašně krásně, pak by člověk by všechno dekoroval, ale pak si říkám, to jako taky není ideální. Je dobré si najít prostě ty aspekty, které opravdu pomůžou zjednodušení toho kódu. Ale ne úplně všechno. Já jsem to ještě zkoušel na transakce, jakože taky máš vlastně, jo, že začátek transakce, když je v pořádku, tak to mít jinak rollback. V Pythonu je to taky tak, no, že máš nějaký kód, nějakou funkci a můžeš to opadit v dekorátoru, který, když právě ta funkce dopadne dobře, tak nakonec si udělá ten commit, anebo udělá rollback. Takže vlastně to taky jsem to zkoušel, to fungovalo velice pěkně. A tam už je, jako, víš, tam už je otázka, jestli to je správné použití, protože jako když přijdeš, mrkneš na ten kód, tak tam žádné transakce nevidíš, jo? Prostě a teďka a jako junior na to hledí prostě a teďka mu tam jakoby na síklu mu tam prostě střílíš transakce a si říká, kde si to tam bere. Jako. Je pravda, že zrovna u tohohle jsem si to nastavil tak, aby to muselo být vždycky na tu metodu, víš, konkrétní, aby to byl vlastně jenom ten kód zabalený. Ale jako samozřejmě to bylo, já to testoval, že všechny možné varianty, ale fungovalo to, musím říct, že to fungovalo velice pěkně, dokonce i zanořené a všechno to jako... Já nevím, jestli v Pythonu je to takhle nastavit celou třídu, že by se by default dekorovali všechny na call, by si asi udělal, že? Jo, jde to, no. Jde to udělat trošku jako... Je to jako... Ne, možná tak synteticky pěkně, jak to máte tady, ale jde tam udělat na všechny metody nějaký wrapper, ale že by si na nějakém namespaceu, že by si měl třeba modul a všechno by si odekoroval, to asi nejde. Na metodu, na funkci a na třídu by to šlo zrealizovat. A na to, že si řekne, že celý modul bude odekorovaný jakékoliv volání, to asi ne. A tam si myslím, že tam use case, že třeba když dekoruješ třídu, tak dekoruješ kvůli tomu, že chceš třeba si nějak poznačit, nebo prostě vybít nějakou, když jako, že ne nutně jako, že nedekoruješ tu funkcionalitu, že spíš dekoruješ ty jednotlivé metody. No, a tam to právě vidíš hnedka, jak říkal Petr, že někdy jako se tomu ten junior může ztratit, tak tam to pěkně spíš jako, mám potom pocit, že to tam je vždycky odekorované na úrovni těch metod, že hnedka vidíš, že ta metoda nebo ta funkce právě pro ně děláš něco jiného, protože hnedka nad tím jejím identifikátorem máš ten zavináč a jméno toho dekorátoru, takže odtušíš, že se děje ještě něco na pozadí a dohledáš si jako co. Takže když ta funkce je namespace, tak no, to určitě jako se strašně tam ztratilo, nebo jako, že ne, určitě, člověk to potom jako říkal, ono to použití je samozřejmě na každém. Záleží, není to univerzální kladivo prostě na nic, nebo není to univerzální kladivo, je třeba vždycky zvážit ty přínosy a ty případné problémy, které vzniknou. Ale jako, myslím si, že jako je to dobrý koncept pro některé typy věcí, jako, že se s tím dá docela dobře pohrát a hlavně to zjednoduší ten kód v některých situacích. Jenom mi tak napadlo, ty Honzo, řešil teďko někdy, řešíváš ošetření jako těch vstupů? To Pythonsky neřeší, že? Tam to neřeší prostě... taky, tam prostě, že něco špatně, jak to padne. No, tam máš jako výjimky a... No. Já nevím, my tak nějak si šelku jsme zvyklí, to tak nějak zvyklí, jako... Ne, ale co uděláš, když je ten vstup nulový třeba? Stejně vyhodíš výjimky. Stejně vyhodíš výjimky. Vyhodím, ale konkrétní, já třeba si zaloguju ty další informace k tomu, že? Potíš, jak máš dobré to, že na tím vlastně můžeš pustit nějakou statickou analýzu, takže se dokážeš jakoby
s nějakou pravděpodobností jako zajistit to, že to, ta, že to nikdy nezavolá, že jako by znělo, tam jsou nějaké kód, kontrakt a tak, takže jakoby dokážeš nějak věřit to. Jazyk tam nemůžu nic takového dělat. A tam to je spíš o tom jako přístupu, ono to taky jako jde, že když si třeba jako dělat ty dekorátory, co pak jako no, kontrolují ty. Ale právě zrovna v tomhle use case si neuvědomuji, že by někdy něco podobného viděl, že bychom tak nějak no, ale ten, striktně kontrolovali vstup. No. A to můžeš dát ještě jako při kompilaci, víš, jako no, ale tam prostě to hlavně řeší jako unit testy, že stejně ta statická analýza nebo taky nepořeší všechny situace. Čestně, když nemáš protestovaný ten kód, tak se ti tam může stát nějaká blbost a dělat všude jako ty kontroly může být zase zbytečný, že prostě lepší mít ty testy a mít ten kvalitě ruchy. Mám pocit, že jako ten náš přístup, kdybychom řešili něco podobného jako v Pythonu, tak je, že prostě to třeba neošetřujeme, nekontrolujeme. Ale tam, a za provozu, když se prostě něco objeví, tak prostě se to pořeší nějakým jiným způsobem. Je to prostě, tam je to ta filozofie toho jazyka, že prostě... No, to záleží, ale jestli děláš knihovnu nebo děláš jako jazyk, víš, může být. A no, i tak jako v těch knihovnách taky, že když tam strčíš něco špatného, no, tak to padne na nějaké výjimce, která ti řekne, jako, že tam strčíš něco špatného, třeba teď špatného typu nebo něco. Ale spíš to možná o to, že ty si můžeš vlastně... Pak je to už dohodatelné, tady si můžeš jako vyjít výjimku prostě svého nějakého typu nebo něco a víš přesně, co se stalo, prostě špatný... Jako to bylo jenom, tam byla jenom ukázka kontroly toho, jestli ten atribut tam je nebo není, ale vlastně tady třeba je ukázka, že můžeš testovat, jestli, já nevím, je takový makový větší jak nula, menší jak nula, že dělení nulou, už bys musel mít tam nějaké... Jo. Stejně bys ty kontroly musel do výsledku někde napsat, třeba když bys měl nějaké číslo děleno něčím, tak nesmí tam být nula, protože to spukne stejně. Jako z praxe mám takový pocit, že stejně, když máš nějakou potřebu kontrolovat ten vstupní argument konkrétně nebo nějaké parametry, tak jako ty jo, mám pocit, že si stejně nevystačíš s tím, že to buď to jako necháš tak a padne to, když tam je nějaký problém, anebo ta kontrola je trochu komplexnější, že prostě nekontroluješ jenom, jestli je kladný nebo to. Ne, to byla ukázka samozřejmě. No. A stejně ta logika je jakoby trošku jakoby custom pro ten konkrétní případ, který se strašně špatně popisuje nějakou obecnou formulkou před parametrem. Že třeba řešíme těch formulářů, že tam jsou taky by default nějaké jakoby kontroly, které když zadáš, že očekáváš číslo, tak prostě tam někdo napíše nějaký znak, jako tak to padne a i z nějakých dalších těch. Ale stejně, když máš potřebu kontrolovat něco jako specifičtějšího, tak to spadne k tomu, že tam nějakou kontrolu musíš napsat ty jako člověk, protože záleží na tom, co potřebuješ. No, jako z toho pajtního světa mně přijde, že to logování, ošetření výjimek, že to dává smysl, tam je to prostě realizované těma dekorátorama, ale třeba tam si myslím, že ta filozofie je taková, že třeba tam si nějak extra jako ty vstupy neošetřují, že by se na to nějak to... Ale to je prostě dané fakt tím jazykem, jakože, nebo spíš nějakou kulturu okolo toho jazyka, mám pocit. Když tak má na tu filozofii, no. No. Já to je podle nějakého principu, co definovala nějaká, nevím, 60. lety, nějaká programátorka, co nějaká armádní generálka si dělala nějaké... Armádní generálka, programátorka, počkej, to musím najít. Počítače, nechvala, jak se jmenovala, ale ta říkala, jak jako definovala nějaký princip, že je jednodušší vlastně to zkusit, než žádat o povolení, takže prostě jednodušší zkusit to prostě třeba funkci zavolat, než jako testovat, jestli ten argument jako správný nebo tak prostě. No mi to přijde takový nekonečný hon těch variant. Když prostě a třeba... když to neprojde, tak to vyhodí výjimku a když to projde, tak je to v pořádku. A ta výjimka prostě mi stejně jako většinou by měla jako vyskočit jako v testech nebo tak, že prostě pokud tam je něco celně testovaný, tak stejně prostě je to jako špatně z principu. Takže není potřeba taky neotestuješ. Ale to máš to je nějaký princip, jakoby jdeš dvě proti sobě, že jo? Jakoby na druhou stranu, když to jsi schopný zkontrolovat už při té kompilaci, tak ti to dává jakoby nějakou dokumentační hodnotu, kterou nemáš, jako když to musíš zkusit, jako na to musíš napsat unit, za ten tam musíš mít, když ti to jakoby řekne to Visual Studio rovnou, jak prostě je to pro tebe lepší a jakoby třeba asi ten helper vidí v tom nějaký bonus, obzvlášť jakoby při větším týmu nebo tak, protože vlastně TypeScript je vlastně něco takového přidává, no? Jakoby JavaScript defaultně tam můžeš jakoby valit jakoby... Či to taky dynamický jazyk. Jako dynamický jazyk a ten TypeScript do toho vlastně se snaží přidat to, jo, tady jako vím, že ten parametr má být číslo a necpí mi sem znaky nebo něco takového, takže v tom
tom vidí jakoby pro velké týmy nějakou výhodu. No, a to může být třeba tak, že v tom JavaScriptu prostě, když se pokusíš si číst číslo a string, tak to projde. No, takže prostě to potřebuješ jako ošetřit, jestli to se nepokoušíš si číst číslo a string, zatímco třeba v tom Python prostě, když se pokusíš, tak ti to hodí výjimku a víš, že to nemáš dělat. A když to výjimku nevyhodil, prostě jakoby ten autor s tím nepočítal, tak... Tak to je podle mě vždycky ten problém v tom, že vlastně máš jazyk, kde můžeš cokoliv ze všim a nevíš, že to funguje. Statické a dynamické. A nebo máš tam prostě, že přesně tě drží pod krkem, jo? Já si pamatuju, že když si dál třeba pastlo nebo tak, to bylo to samé. Že vždycky funkce začínala mrtě nějakým ošetřením, jako tam všechno musíš se dostat. A já musím se teď, jak si to povídám, jsem si uvědomil, že vlastně v tom Pythonu už jsem nikdy nic takového neřešil dlouhodobě. Tam prostě napíšeš název té metody nebo funkce, seznam parametrů a pak prostě počítáš s tím, že tam chodí, co má. A když ne, tak si to prostě někdo nabije v hubu, a ty to prostě buď musíš prostě potom za provozu nějak ušetřit, nebo to máš těch testech, nebo prostě ono je to voláš v nějakém že, testu. Já nevím. Tak to máš tím, že vlastně to nekompiluješ jako... No, všem říkám, že to je právě že to osvobození, že to je fakt jiná filozofie, že to je ten statický versus dynamický jazyk, že to možná spousta věcí jako vyplývá už z toho, v jakém tom prostředí dělá. No, vlastně když třeba tady, když je ta ukázka, když tady přijde nějaký user a bude nul, tak to vyhodí výjimku, když to tady tohle ten blok nebude a ty se někde zeptáš user.jméno nebo něco, tak ti to zbuchne na tom řádku a bude to zavrát. A tady by to zbuchlo na tom řádku throw new argument null exception. No. A kdybys tam použil třeba ty code contracts, tak ti to už jako vygeneruje dokumentaci, že jakoby user nesmí být nul a... I když jsem někde slyšel, že to je ten kontrakt, že v poslední době nějak, že to přestali rozvíjet, nebo že to už nějak zatratili, ale to je taková fáma někde, nejsem si jistý. A co to je? Můžete nám to nějak jako zhruba? Tak to jsou, to je kontrakt? Stejné. To je v podstatě něco takového, že to opaternuješ nějakým způsobem a... A z toho se stává i nějaká dokumentace? No, ale z toho jakoby se snaží dělat i nějakou dokumentaci, jakože ti řekne, že ten parametr má být jakoby nějaký. A dokonce tam jsou jakoby ne, tam nejsou jenom vstupy, ale i výstupy, jo. Což já jsem osobně proto nenašel nikdy nějaké extra využití, ale můžeš říct, že jakoby očekává, že výstup té metody bude prostě jo. Třeba kladné číslo. Jo. Třeba, a ten zápis je ty hranáte závorky, to je ono, jo? To není přímo, tam je to trošku jinak, ale jo. A jakoby ten princip je zatím na ten dekorátor. Tam je ještě výhoda ta, že třeba když to kompiluješ a opravdu bys volal tu metodu a měl někde nadefinovaný ten user rovná se no, přiřad nul, tak už by ti to řvalo, už v té kompilaci by ti to psalo, že to je nesmysl, že to nesmí, že jo. Třeba tom Python, tam když něco jako může být nul, tak tam funguje to, že máš jako default, že máš keyboard argumenty a může být mají jako default, tak definuješ třeba order jako formula order, tak pokud to může být nul, tak ty přímo jako definuješ tam ten že default má se nul jako default, takže víš prostě argumenty, které nemají jako default, tak musí zadat, jsou povinný. A ty, co jsou nepovinný, tak většinou mají jako default nul, nebo nějakou hodnotu, třeba číslo. Takže to zase poznáš jako takhle, jo, že tohle třeba user je povinný, protože nemá žádný default. A když to zvolá jako zvědělo, tak nebo jako dáš tam něco třeba ten nul, tak to pravděpodobně jako spadne. Takže ono ti to jako takhle jako napovídá třeba tím způsobem, jo, že přímo z toho poznáš jako co je a co není nutný. A to může a nemůže být jako nulý. Jo, oni Microsofti nad tím, jakoby Microsoft Research, oni nad tím dělali ještě nějaké další, jakoby nějaký výzkum a oni dokonce dělali nějaký tool, myslím, že se to jmenuje PEX a ten jakoby se snažil automaticky generovat ty unit testy, jo, tak to už se nevím. Třeba ty nějaký první věci, jako jsem říkal v Pythonu anotace, no teďka v novým Pythonu 3.4 nebo tak nějak, to tak je, že můžeš jako říct, ten argument by měl být třeba teacher a tak, ale ten, jako, ten interpret nebo ten, když se to kompiluje, tak se to jako vůbec neřeší, ale je to třeba pro nějaký tvůrce knihoven, třeba děláš knihovnu na ORM, jak je obvykle další mapr, kde fakt potřebuješ ty věci mít jako striktní, protože to nějak je to prostě proti tu tabulku v té databázi, tak tam to můžeš jako ten tvůrce té knihovny jako využít právě nějakým takovým automatickým ověření, jestli fakt ty vstupní argumenty jsou správný, ale takovým tomu jako jsou to takové prostě okrajové případy a v zásadě to jako v tom běžný použití jako není jako běžný. A jak se to jmenuje? My taky v podstatě máme jakoby datanotace. Anotace vlastně taky. No, to se to jmenuje skoro taky. To je to stejné. Data annotation on Microsoft.
tam to když používáš vlastně při generování třeba IP UI a tak, že jo. Jakoby tam generuješ podle toho. Už nějaké validátory, kdy to JavaScript, tam to je SQL. A ty si používal někdy ten PostShard nebo něco u vás na nějaké praktiky? Já zkoušel? Myslím, že jakoby... Já bych to asi nešel jako kvůli té magii, co takové. Já si myslím, že když jakoby, nebo mi se docela líbila ta přednáška tenhle. A jako když programuješ proti interfejsu a vlastně chceš něco takového jako logovat nebo něco, tak si jenom prostě jakoby uděláš, použiješ ten dekorátor a jakoby to můžeš v tom dependenci injection si tam dáš jakoby tu odekorovanou příbu, která bude dělat jakoby to logování nebo něco jiného. Já měl jsem tu potřebu taky. No. Ale vlastně ve výsledku bys pak musel do každé metody minimálně vyšší. Ne, však si uděláš jakoby, uděláš si dekorátor na stolu, na tom, jakoby odekoruješ si tu příbu, to je zajímá. Takže vlastně jak budeš mít nějaký interface, pak budeš mít to, tu konkrétní implementaci s tím tvojím kódem a nad tím si jako to si obalíš vlastně dekorátorem, kde budeš dělat to logování a něco takového. Jo, jako je to možné samozřejmě více způsobem. Mně se to celkem líbilo, koušel jsem to zatím říkám malinký projektík a tam to celkem fungovalo pěkně. Já jsem náhodou vyhrál ještě licenci na ten projekt. A nevyzkoušel to. Nevyzkoušel, čas. Jako určitě to, já bych to zhodnotil tak, že určitě to, je to něco zajímavého, co člověk by bylo dobré, když ví, že něco takového existuje a může to někdy použít, jak jsem pochopil, kluci Python to de facto používají, když by o to věděli. No, já jsem fakt nevěděl, že to je ono. A ty říkáš, že vlastně v tom C-Sharpu jsou dekorátory a tohle něco jiné. Dekorátory obecný vzor, nebo návrhodí. Ne, že jsi říkal, že tohle nepoužíváš, ale používáš dekorátory. No ne, jakoby kdybych to chtěl, bych to asi udělal tím dekorátorem, jo? Že bych vlastně... Jako no by to dělal, jak by se to lišilo od tady toho? Takže bych napoužil ten postřed. Napsal bych si to sám. Napsal bych si to sám a ten by tomu rozuměl. Aspoň to bude vyměrem. Takže asi ukončíme, tak díky všem za diskuzi, protože já jsem to směřoval spíš k té diskuzi, aby jsme se o tom pobavili. Než k tomu povídání, protože ten princip je uvozovka docela jednoduchý. Jako díky taky, protože já fakt jako zase jsem fakt z té výkony se nebyl vůbec moudrý. No je tam jako otevření jako očí to, že to je něco, co známe, jako se jmenuje jinak. Že? Ale vždycky ta teorie, ta informatiky, že kluci no. Přesně s tím přijdou teoretickým a člověk pak jako něco mi chytí nebo tak a tady vidím prostě. Teďka jsem nevěděl, co to je, a najednou zjistím, že to všechno dávno znám, akorát nevím, že se to jmenuje aspekty orientované programování, tak to je dobré. To většinou tak bývá. Když čekáš, že jste něco dozvíš, no ale to se nezvíš. Sorry, že jsem zklamal. Dozvěděl jsem se nový koncept, který můžu jako machrovat. No. Přesně. No to je dobré. Já jsem teďka viděl nějakou implementaci, že někdo právě pomocí toho dekorátoru psal nad JavaScriptem nad asynchronníma metodama nějaký jako dovolací. A dokonce říká, že to museli udělat, jakoby, že to museli napsat dvakrát, jednou do Node.js a jednou do browseru, aby dokázali, a teď se nespomíná nějaké detaily. To si určitě a jak říkáš to asynchronní, tak právě v Pythonu teďka je nové verzi taky knihovna právě pro velmi jako dobré asynchronní programování, ale taky tam řeší právě dekorátorama, že ty se něco, co mají běžet asynchronní, si ho dekoruješ, no. Jako coroutine nebo tak, a díky tomu se z toho stane ta věc, co může běžet jako asi úplně. Takže to je jako... Třeba to, co chtěl vlastně ty vzpomínat, že nějaké to, ten pošák umí vlastně to více vláknové aplikace, jak to vlastně vypadá. Tady to musíš udělat, tady máš. No jako tam si myslím, že tam to může hodně pomoct, že na, že na to nezapomeneš, jako to udělat to dobře, tak aby to jako... abys tam někde ten netlog nebo něco takového neudělal, protože to už debugovat jako může být problém a produkci jako než na to narazí, to tam spadne jednou. Mně se právě nejvíc líbilo to, že vlastně ještě jedna výhoda nebo nevýhoda, že dostávajícího kódu to můžeš krásně rychle přidat, víš, jako, že třeba to logování, což bývá třeba bolístka, nikdo to tam nedá a vlastně takhle řekneš, prostě teď mi to tam hoď do celé knihy. Do celé
do celého projektu a prostě a najednou to tam mám, protože většinou, jak to tak bývá, ta chyba se projeví u zákazníka, nikde nejde replikovat a nevím, co se vlastně tam děje, že? Což bývá problém. A to se mi tak, jako to byla ještě taková věc, která mě tam jako trochu napchla, že prostě i stávající, jak když špatný, řekněme, jako se dá trošku vytunit, trochu líp, jo. Tak jo? Tak díky a taky díky. Jdeme teď na výtahy. Jdeme na pivo a pak jdeme na výtahy. Dobré, díky.